Maratonce v sobě nezapře, když mu v průběhu kampaně připomínali průzkumy s nedobrým výhledem pro ČSSD, pravil s úsměvem. Na 30. kilometru si člověk vždycky myslí, že už to nepůjde, a když je v cíli, většinou nemá až tak špatný výsledek. Do této většiny se česká sociální demokracie nevešla. Bývalý premiér Vladimír Špidla, dnes ředitel Masarykovy demokratické akademie, mým dnešním hostem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Techecí. Osobnost Plus. Pane expremiére, teď se vás zeptám takhle, jak hodnotíte postup té dnešní vlády směrem k Ukrajině? Jako premiér byste postupoval podobně, já nemyslím v detailech, ale myslím v globálu. No v principu ano. Ta událost je tak katastrofická a tak zásadní, že si myslím, že svou váhou překonává celou řadu váhání a celou řadu snahy o nějaký odstín, a myslím si, že vláda reaguje odpovídajícím způsobem. A berete dnes Rusko, když se podíváte na to, jak zatím vypadá situace na Ukrajině, berete Rusko jako jasného nepřítele? Tak podívejte, Rusko v tento okamžik je jasná imperiální mocnost, která zahájila agresi. Když bych hledal nějakou odpověď, tak se prostě vrátilo do 19. století, je velmi podobné carskému Rusku, a to rozhodně je minimálně protivník a v tento okamžik i nepřítel, ovšem to neznamená, že je na věčné časy. Ne, to bez pochyby ne, ale já si ptám speciálně, protože česká sociální demokracie neměla vždy k Rusku úplně vyhraněný vztah, a když, tak se mně zdál, a mohu se mýlit, mně zdál spíš přátelský. Takže to se změnilo, myslíte? Ne, přátelský nikdy nebyl, ale na druhé straně si uvědomte, že Rusko je významná součást světa a existuje a je třeba k němu mít nějaký kontakt, a v každém případě v této agresivní fázi, řekněme posledních 10 let, mezi tím byly různé okamžiky tání a podobně, čili snaha udržovat nějaký rozumný diplomatický kontakt a postoj mi připadá stále rozumná. My se k tomu postoji ČSSD historicky ve vztahu k Rusku ještě vrátíme, ale ptám se vás teď takhle, mluvil byste tak jasně třeba jako prezident Biden v tuto chvíli, který už používá slovo genocida směrem k Putinovi? Tak prezident Biden používá to slovo genocida v jistém smyslu, bych řekl, metaforicky, protože říká, že vlastně ta definitivní rozhodnutí by muselo být na právnicích, protože zločin genocidy má poměrně systematickou definici. Tak a z jeho definici. Pohledu, ale je to, co vidí? Hele, je to naprosto, ten obraz odpovídá. A mě celkem je jedna otázka, co vidíme příšerného na bojišti a za bojištěm, ale druhá věc, která je v tomto směru podle mě závažnější, když se seznámíte s některými texty a konec konců i ten válečný projev Putina, který jsem viděl celý, tak vidíte, že oni neuznávají Ukrajinu jako vůbec něco svébytného a Ukrajince jako nějaký svébytný lid. A když mluví o tom, že mají denacifikovat, tak co to je? Jo? Čili z mého hlediska... No to nám předvádějí, co to je. No právě, dovedu si představit, co to je. A z tohoto hlediska v jejich textech jsou jasné genocidní prvky. Já tomu rozumím, a že se to projeví, ale proto... projeví na bojišti taky. Já si myslím, že texty teď nechme úplně klidně stranou. No nemůžeme je nechat stranou. Pardon, dívejme se jenom na to, co dosud způsobili. A já jsem se jenom ptala, jestli to, co dosud způsobili, vidíte jako genocidu. Nemůžeme je nechat stranou. Protože kdyby jsme je nechali stranou, tak to, co vidíme, jsou odporné válečné zločiny. Odporné válečné zločiny. Ta genocida vyžaduje určitou definici. A protože ty texty genocidu signalizují, jasně, tak v tento okamžik je to něco jiného, než bych řekl prostý odporný válečný zločin. Řekl byste, pane Špidlo, nebo takhle, jaký byste viděl trest pro Putina v tuhle chvíli,
My jsme uslyšeli v průběhu celého předešlého pořadu, že k němu nejspíš vůbec nedojde, nebo nemusí dojít, nebo to bude dlouhodobé. Ale jenom, jak se v té kategorii těch trestů pohybujete? Myslíte si, že by měl být Putin potrestán a jak? Podívejte, Ruská federace neuznává kompetenci soudu v Hágu, takže to není pravděpodobné, že by Vladimír Putin byl k soudu to vydán. Řekla, to je jasné. A pokud se někdo u soudu ocitl jako třeba Miloševič, tak ho vydala vlastní země. Kdyby ho vydala vlastní země, tak jako každý jiný má nárok na řádný proces. Jasně, ale já bych dala stranou procedury. A ptám se... se rozhoduje až po procesu. Ne, ale já teď dávám stranu, jak rozhodne se v procesu. Já jsem se ptala, jaký vy byste si pro Putina představoval trest. Já si žádný trest nepředstavuji. Pro mě je to prostě, se dopustil válečného zločinu agrese a válečné zločiny mají být potrestány. Ale jaký trest, to by musel rozhodnout soud. Jste řekl válečný akt agrese a shodli jsme se na tom, že tedy, když se to vezme v globálu, tak je to válečný čin genocidy. To jste naznačil totiž, proto ne, se tam. Má to výrazné genocidní prvky a já nemůžu, nebo jsou tam prvky, které můžu považovat za genocidní, ale genocida sama o sobě má velmi specifickou definici. Ale to, čeho se dopustili, což je zřejmé, je válečný zločin. Jsou to válečné, odporné válečné zločiny a válečným zločinem samým je zahájení agrese. Jasně, protože to porušuje článek 2 OSN. Ne, já vám rozumím, OSN. Já jenom hledám příčiny toho, proč se vyhýbáme obecně, to neplatí jen pro vás. Vyhýbáme tomu termínu genocida, když se díváme na ty hromadné hroby odhalené, když se díváme, jak vy jste sám řekl, na ty texty Putinovi, ve kterých v podstatě naznačuje, že půjde o genocidu nebo že by mělo jít o genocidu celého národa, tak proč se bráníme tomu slovu genocida? Protože jí definuje zákon musíte a soud. Musíte být intelektuálně poctiví a protože je to definováno, je to podobné jako genocida Arménů v průběhu první světové války, kdy Turci nepopírají, že to byly brutální válečné zločiny, dokonce popravili jednoho z hlavních organizátorů ještě ve 20. letech, ale odmítají, že to byla genocida. Čili to je přesně definovaná věc a s pojmy se má zacházet poctivě. Řekněte prosím, pane Špidlo, jestli stejně jako Západ, který si vlastně celou dobu té ruské agrese a těch válečných zločinů si vyčítá, že neodhadl dřív, oč Putinovi jde. Vyčítáte si to taky někdy? Hele, já si to nevyčítám, protože teď je to jako ve Švejkovi, že o tom jsem již před válkou hovořil s panem okresním hejtmanem. Já prostě mám nějaký článek před asi 15 lety, kdy píšu, že Rusko je v podobné situaci jako Výmarská republika a že je revizionistická mocnost a že riziko války není vůbec malý. Jo. Tak já to zkusím. Takže já si to nevyčítám. Já vím, že vy jste byl premiérem v letech 2002, 2000, až 2004, říkám to dobře. Ano. Připomeňme, že v té době ještě Putin se neprojevoval, ano, tak jak se projevuje Rusko. Teď. Ostatně komický citát od George W. Busha jsem z té doby našla, který říkal po svém prvním setkání s Putinem, že právě se podíval do očí ruského prezidenta, pochopil jeho duši nebo smysl jeho duše a shledal ho přímočarým a důvěryhodným. Za ten výrok si pak pravděpodobně rval vlasy. Ale možná stojí za připomenutí, že v době, o které mluvíme, probíhala už druhá čečenská válka. Ani při sledování tohoto masakru nebylo stále zřejmé, co je Putin zač? Tak George Bush potřeboval podporu Ruska po 11. září. Čili z tohohle hlediska nemusíme jeho výroky brát, že to byly výrokem naivity, ale mohly být naopak výrokem
drsné realpolitiky. Jasně, nicméně výroky jsou od toho u politiků speciálně, aby se později podrobovali kritice, a tohle není výrok, na který by měl být hrdý, ať potřeboval cokoliv. Výroky se vždycky musí hodnotit v tom kontextu, ve kterém byly řečeny. Dobře, ale já se ptám, jestli... Připomínám známý Churchillův výrok, že by řekl hezká slova i o ďáblovi v okamžiku, kdyby bojoval proti nacistickému Německu. A Churchill nemohl mít o stalinském režimu žádné iluze. On to taky stokrát dokázal, že nemá. Čili Tyto výroky opravdu nelze vytrhávat z kontextu. Já jsem je vybral spíš jako perličku. Jenom aby bylo vidět, že nejen my jsme se mýlili, ale celý Západ se mýlil, ale samozřejmě. Ten výrok neznamená, že se George Bush mýlil. Jo? To je to, co vám chci říct. Ten výrok mohl znamenat, že George Bush dostal, co potřeboval, že mohl lítat z letadly, kam chtěl, i přes ruský vzdušný prostor. Říká Vladimír Špidla. Takže nevím, jestli byl naivní. Mohl se mýlit. A je to i možné, tak ale nevím. Vzhledem k tomu, že jemu se vyčítalo, že prostě blízkost s Ruskem, on osobně, George W. Bush, cítil jako docela permanentně. A já ho vůbec teď nechci tahat, on není předmětem této debaty, ale jenom jsem to připomněla, prostě nejeli jsme v tom sami, v tom přehlížení těch věcí. A já se ptám, kdy vy sám osobně jste směrem k Putinovi zpozornil. Ale teď vám to říkám, já jsem vzhledem k němu zpozornil už opravdu před dlouhou dobou, protože prostě nevím, jaký podnět to zrovna byl, ale prostě zásadně v určitý okamžik mi zacvaklo, že to je podoba Výmarské republiky, to znamená státu, který není ochoten akceptovat, že sestoupil se slunce, a není ochoten akceptovat světový řád, který ho dostává z jeho hlediska do slabší pozice, než si... Říkáte, že jste zpozornil už tehdy, a já se ptám, jak se vám tedy v tomhle kontextu líbilo chování české sociální demokracie ve vztahu k Rusku? Hele, nikdy jsem neměl nikdy jsem neměl problémy se vztahem sociální demokracie k tehdejšímu. Já jsem teda shodou okolností, jestli dovolíte, abyste jenom pochopil, o čem se chci bavit. Z loňského roku, kdy ještě o ukrajinské agresi, respektive o ruské agresi na Ukrajině nebylo ani vědu, ani slechu, tak politolog z Masarykovy univerzity Petr Suchý napsal, a teď cituju: dveře ruskému vlivu ve skutečnosti nejvíce, zcela vědomně a záměrně, otevřela Česká strana sociálně demokratická. Byli to sociálně demokratičtí politici, kdo se v době jednání o umístění amerického radaru zcela cíleně spojili s ruskou stranou, tlumočili její zájmy a hájili její cíle. Co vy na to? Tak politolog napsal svůj názor, ale tento názor není opřeno fakta. No, prostě sociální demokracie se s žádnou ruskou agenturou nebyla a hájila zájem České republiky tak, jak si ho představovala, že to je správný. A shodou okolností to byl názor, který taky propagoval Putin. Může stát, že to tak je, ale v principu, a musím říct, že já jsem měl velmi silné výhrady v té době a souhlasil jsem s tím, já jsem nechtěl po zkušenosti po 68., abychom měli trvalou základnu cizí armády na našem území. Mimochodem, teď už byste chtěl? Ani teď si nejsem jistý. Souvisí to samozřejmě s naší bezpečností, muselo by se to velmi, velmi posoudit, protože nemyslím si, že je to tak jednoduchá věc, která přímočaře zvyšuje naši bezpečnost. Ano, po úvaze bezpečností už nemám ty výhrady, které jsem měl. Tehdy jsem je měl opravdu zásadní a bylo to pro mě nepřijatelné a nebyl jsem sám. Totiž na co narážel pan Petr Suchý, onen politolog, byl to, že Hamáček, tehdy pan Hamáček, přijel do Brd podpořit aktivisty bojující proti radaru, kteří byli sdruženi pod takzvaným nezákladnám. A do toho se Foldyna s Haškem prostě lísali
k těm, jak jsem jim říkal, noční vlci, k těm nočním vlkům. Do toho paroubek, když si Obama vlastně přenastavil celý ten systém rozmístění různých základen, protože prostě v Česku bylo jasné, že to neprojde, tak to označil paroubek za vítězství českého lidu. Já vím, že po bitvě je každý generál, ale jste ochoten v tomhle konglomerátu věcí, který například těch, co jsem zmínila, si říct, možná jsme udělali chybu nebo ne? To, co jste zmínila, to jste dala dohromady opravdu všechno možný, protože... No jasně, to jsou příklady. Všude se najde koukol mezi pšenicí a Foldyna už našel své rodné místo, takže o něm mluvit jako sociální... Hašek taky zůstal v sociální demokracii, že? Foldyna rozhodně sociální demokrat není. Ale tehdy byl, že? Ale tehdy byl, samozřejmě, ale jeho prostě celkový osobnostní nastavení sociálně demokratický nebylo. Znovu se dostáváme ke kontextu, ve kterém se to odehrálo. Tehdy to bylo řešení, které bylo uvážené a které si představovalo, že otevírá nějaké možná diplomatické možnosti, protože vyhrocovat jenom tak bez ničeho kontakty, konflikt s Ruskou federací není rozumné. V tomto jiném kontextu si samozřejmě už nemůžu být jist, ale jak vám říkám, teď se na to dívám jinak, než jsem se na to díval tehdy. Tehdy pro mě bylo rozhodující, že zásadním zájmem České republiky je, aby neměla na svém území trvalou základnu jakékoliv jiné armády. Speciálně proto, že by se to nelíbilo Rusům. Ne, nikoli. Já se ptám. Proto, že jsem měl zkušenosti s dočasným pobytem sovětských vojsk a prostě to pro mě znamenalo, že nechci v žádném případě trvalý pobyt. Já vám rozumím, ale kvalitativně ta situace byla naprosto odlišná. Prostě žili jsme v demokratické zemi, žádný sovětský svaz o nás nerozhodoval, takže prostě vyvolávat, myslím, jakoby reminiscence z té neblahé doby komunistické zvůle i u nás, není úplně adekvátní. Není to úplně adekvátní, ale říkám vám postoj, který jsem měl. Rozumím. Pro mě je prostě pobyt trvalá cizí armáda na našem území velký problém. Samozřejmě nikdy nemůžete nebrat v úvahu kontext a teď je jiný kontext, jasně, takže jasně, moje názory jasně. Se mění. Účastnil jste se, říká Vladimír Špidla, bych tady měla doplnit dnes šéf Masarykovy demokratické akademie. Vy jste v loni, abych se vrátila k tomu, co jsem řekla v úvodu, v loni v září jste spolu zahajoval předvolební kampaň pražské sociální demokracie. Co jste říkal na to, jak ty volby nakonec dopadly? Stačí mi jedna věta. No tak je to samozřejmě... Debakl, totální debakl. No samozřejmě, že to je debakl. Je to prostě těžká porážka, ze které se budeme sbírat opravdu velmi dlouho. Jakou roli v tom si myslíte... Váš odhad, sehrávala sázka ČSSD na Jana Hamáčka? Neumím to posoudit. Podle mě problém sociální demokracie byl v tom, že vůbec vstoupila do vlády, ale to už jsem v době, kdy jsme o tom hlasovali, tak jsem byl proti. Jo. A Jan Hamáček jistě nějaký vliv měl a nebyl pro sociální demokracii nějak přínosný, ale nemyslím si, že to bylo tak zásadní. Zásadní byl ten okamžik, kdy jsme vstoupili. Do vlády. Do vlády, jo. Jasně, čili si myslíte, že to bylo hnutí ANO, které mohlo za váš volební neúspěch primárně? Ne, za svůj volební neúspěch jsme primárně mohli my, protože jsme udělali chybné strategické rozhodnutí vstoupit do vlády s partnerem, kde bylo předem jasný, že nás vygumuje. No ale zrovna pan Hamáček patřil k těm, kteří bojovali za účast této vládě. Ano, ale nebyl jediný a nelámal to přes koleno. Prostě byla diskuze v sociální demokracii, byla dost důkladná a musím říct, že to rozhodnutí, které jsem považoval za chybné, proběhlo po docela velké diskuzi a proběhlo demokraticky jako málo který jiný. Jo. Neměl jste nikdy v průběhu této společné vlády ANO a ČSSD pocit, že nad
prosazováním nějakých autenticky sociálně demokratických názorů prostě převažuje politikaření? To ani ne, ale měl jsem... Prostě bylo podle mě několik momentů, kdy jsme měli odstoupit, a jeden z těch naprosto zásadních byl, když se prosadilo zrušení superhrubé mzdy. Protože tím se vytvořil rámec, který totálně ničí naše veřejné finance. Současná vláda na něm trvá, čili se dostává do neřešitelné úlohy. Dál se katastrofálně rychle se zadlužuje země, když není o co odpovídající daňové příjmy, a v důsledku toho je sociální stát, tak jak je koncipován, ohrožený. Ne, takhle, čili, jestli mohu, tak jsme měli odstoupit. Jasně, ideologicky jsou vaše hranice jakoby jasné, stejně jako ideologické hranice středopravé vlády. Ale mě spíš zajímá v souvislosti s tím politikařením třeba, prostě maně vzpomínám na ty Hamáčkovy hrátky s cestou do Moskvy například. Tyhle věci vy považujete za marginální, že nehrály roli, že jsem prostě od představitelů ČSSD, říkají někteří voliči, prostě já jsem neviděl, jak za mě bojují, já jsem viděl, jak politikaři. Oni, musím říct, že když to vezmete potom jakoby po ovoci jejich poznáte je, tak zjistíte, že sociální demokracie prosadila velmi mnoho věcí ve prospěch velmi mnoha lidí. Jo. Jiná věc je, že síla ANO a jeho mediální moc, která je výrazně větší než sociální demokracie, tak umožnila, aby se toto překrylo. A do popředí se dostávaly jiné věci, které samozřejmě vypadaly jako nějaké povrchní hašteření. Jakou věštíte české sociální demokracii, která v tuhle chvíli je pochopitelně zadlužená, protože nedostala ten přísun, nebo ne? Ale je na tom vodost líp, než se obecně mluví. Tak a kolik tedy dluží? Hele, nemám nějaká přesná čísla, ale zdá se, že je aspoň tak, jak jsem se účastnil některých diskuzí, tak zřejmě budeme schopni se konsolidovat. No tak já tady přesná čísla mám, alespoň podle toho, co říká váš současný šéf, pan Šmarda, cituju, společnosti Cíl, což je naše dceřiná společnost, někde mírně pod 150 miliony korun dluží ČSSD a u FIO banky je to mírně přes 200 milionů korun. To znamená, dohromady je to kolem 350 milionů korun, což nepokládám za, abych řekla, upřímně úplně malý dluh tady. Ne, není to malý dluh, ale otázka je, jestli jsme ho schopni konsolidovat. A jak ho budete konsolidovat? To se zeptejte předsedy. A jak vy byste navrhoval, aby se konsolidoval? No, samozřejmě bych musel udělat revizi všech našich příjmů, výdajů, takže bych na jedné straně se pokusil, protože stejně se musíme nějakým způsobem transformovat, o něco snížit výdaje, no a pak bych využil ten majetek, který máme. To znamená prodávat nemovitosti? Za určitých okolností i prodávat nemovitosti. My jich nemáme tak málo a některé jsou docela dobře využitelné, tak ale jak říkám, já se tím nezabývám, nejsem ani v hospodářské radě. Jasně. Čili jak jsem informován jako v tomto případě prostý straník, ano, tak je v našich schopnostech to zvládnout. Širší vedení sociální demokracie v pátek schválilo přípravu prodeje Lanova paláce například. No. To byste podepsal. No, s tím bych souhlasil samozřejmě. Tak, a teď mi řekněte, jestli mohu, pane Špidlo, máte nějaký odhad, možná ne tak optimistický, jako jste řekl v souvislosti s volbami, ten maratonský, ale reálný, podle vás reálný odhad toho, kdy se sociální demokracie dostane zase do sněmovny aspoň? Podívejte, to je opravdu jenom věštění z koule, ale když se podíváte na dlouhé, na významné politické porážky, já jsem si celkem jist, že utrpěli jsme porážku, si nejsem jist, to vidím, ale takže si kromě toho jsem jist, ale je to vidět i pouhým okem. A než se z takovéhle demoralizované situace dostanete, tak to vždycky trvá velmi dlouho. Vždycky to, velmi dlouho. To znamená v řádově let nebo dekád? Hele, řekl bych minimálně dvě sezóny.
není to, nebude to tak snadný. Ta příští volby se uvidí, není to podle mě mimo dosah, ale než se dáme doopravdy dohromady a budeme mít nějaký pořádný vliv, tak to bude trvat. Mimochodem známe případ nějaké politické strany z té moderní české historie, kdyby se propadla partaj dříve jedna z nejvýznamnějších úplně mimo parlament a pak by se zase dostala nahoru? Lidovci. Lidovci, mě taky napadly no. Lidovci, ale jsou, Lidovci jsou stále relativně malá strana na rozdíl od toho, co ČSSD byla. Že? No, proto já si myslím, že teď jsme v situaci, že delší dobu budeme v situaci Lidovců. To znamená, že se skonsolidujeme, dáme, ty další volby nejsou vůbec vyloučený, protože si myslím, že sociální situace ukáže celkem zřetelně, že sociální demokracie chybí, takže ten potřebnou mobilizaci zřejmě můžeme dokázat, ale náš osud bude určitě velmi dlouho obdobní Lidovcům. To znamená, než dosáhneme nějakého velkého vlivu, jasně, to bude trvat. A teď bych prosila jenom jednu větu, prosím, protože už jsme opravdu u konce. Jenom v momentu, kdy říkáte tu negativní zkušenost, ano, a pak je tady celá koalice Spolu, tak vlastně sociální demokracie by stejně, i kdyby byla úspěšná, neměla parťáka momentálně. No neměla by parťáka, taky neříkám, že by byla ve vládě, ale kdyby se dostala do sněmovny, tak je to samozřejmě z hlediska politického daleko výhodnější situace, než když je mimo. Určitě. Bývalý premiér Vladimír Špidla, dnes šéf Masarykovy demokratické akademie, byl mým hostem. Moc děkuju. Na shledanou, taky děkuji. A hezký den z Plusu přeje taky Barbora Tachecí.